a přijít na jiné myšlenky, pak naposledy v tomto tisíciletí dobrý večer v kotli. Jsem ráda, že jste tady. Vánoce jsou svátky klidu, zastavení a zamyšlením nad hodnotami lidského života a mezilidských vztahů. A to je tématem dnešního večera. Mluvit s naším hostem není jen tak. Například nikdy a s nikým netelefonuje, zásadně nechodí do obchodů a na rozdíl od politiků se nevyhýbá odpovědi na žádnou otázku a navíc prý odpovídá pravdu. Využijte tedy této příležitosti naplno, ale slušně. A chci se zeptat, těšíte se na dnešní kotel? Ano nebo ne? Dámy a pánové, náš nejslavnější žijící fotograf, který byl oceněn francouzským řádem rytíře a písemnictví, Jan Saudek. Spoluobčan Saudek je připraven ke své zpovědi. Takže já poprosím o první dotaz, kdo má mikrofon. Tady paní, prosím. Dobrý večer, pane Saudek. Ruku líbám. Pan Knižák se oženil s vaší bývalou manželkou a vychoval vaše dva syny. Vy jste oba svirázní originální umělci. Mě by jenom zajímalo, jak reagujete na jeho tvorbu. Protože o vašich fotkách se vyjádřil, že jsou to kýče. Já toho pána vůbec neznám. To je... Počkejte, ani dílo neznám. Co on je? On je, prosím, říká, že je výtvarník. Malíř, akademický. Tady je ještě jedno horší slovo než výtvarník. A to je výtvarnice. Doufám, že nejste výtvarnice. Je tak dotaz zněl, proč se vám jeho umění nelíbí. Neznám umění. Nepřijde vám to tedy jako umění, jeho tvorba? No, když já, to je zajímavý, já toho pána vůbec neznám. Tak jak je to s tou pravdomluvností? Vy nevíte, kdo je manželem vaší první manželky? Netuším. Netušíte? Myslím, že to bude nějaký muž. A, takže vy takto rychle ztrácíte zájem o své bývalé partnerky, že ne. Se... Holčičko, v mým věku už mám právo na zapomnětlivost. Vždyť já si někdy zapomenu vyzvednutý důchod. A jak mi řekla přítelkyně ráno, důchod máš taky malej. Taky? Ano. Ano, tak... No, myslím, auto, víte? Ano, ano. Takže prosím, chcete ještě něco dodat? Děkuji. Takže já prosím o další dotaz, kdo má mikrofon. Mistře, prosím vás, jste Spartia nebo Slávista? Ani jedno, ani druhé. To je škoda. Hrajete mariáš? Teď jste mě zahambil, neumím to. Nevadí, no, odpovídáte, já zkouším, jestli říkáte pravdu. Já to totiž o vás slyšel, tak si to ověřuju. Že hraju? Takže co byste mě ještě... Dejte si mikrofon blíž pardon. Ústům. Já jenom, jde o to, jestli ten zdroj, který vám říkal tu informaci, tak jestli on mluvil pravdu, víte? No tak já to mám z Nejreportu a tam pan Soudek buď maluje, nebo Soudek něco dělá, to je můj bratr, to je můj bratr, s tím nemám něco to, ježišmarja, jo, tak to jste úplně vedle, aspoň se lepší domluvíme. Ten hraje mariáš pořád. No tak je to dobře. Takže já jsem se chtěl na tyhle ty základní věci, tak občas na ten fotbal se přijďte podívat, no a pořád buďte takový, jaký jste. Děkujeme. Díky. Takže prosím, další dotaz, vážení. Tady pán, ano. Saudek, já jsem váš velký obdivovatel, ale chtěl bych se zeptat, co si myslíte o registrovaném partnerství mezi dvouma mužima? Proč ne? V Holandsku to uzákonili, dneska jsem to četl, a v Maďarsku a jinde tuším také. Akorát snad se ještě nebude adoptovat. Ale rozhodně proti tomu nejsem, i když já osobně jsem pro manželství smíšené. To znamená... To s váma souhlasím. Chápete mě? Ale nemám proti tomu nic.
A ještě bych měl na vás jednu otázku. Jak jsem se dozvěděl, tak hrozně rád pijete víno. Dneska jsem si to odřekl. Já jsem taky velká děláte vína a chtěl bych se zeptat, jaký ročník jas tak pijete. No, 99 byl skvělej, ale pro mě, mluvíme o vínu, jo? Jinak jsou pro mě dobré veškeré ročníky. Ale jenom ne ty moje, jo? Tak ročník 99 byl skvělý a prý 2000 bude taky velmi dobrý. Ale já piju velmi střídmě, tak dvě lahvičky a pak mě obyčejně uloží na lůžko a ošetří. Vy také alkoholu používáte k jistému uvolnění, protože vy říkáte, že k ženám máte mimořádný respekt a že právě si musíte opít, abyste se vůbec osmělil ženu svést. Nepodceňujete se trochu? Ne, já, přesně tak to je. Vy jako kdybyste vystoupila z mého lůžka. Vy víte, tak vypadám, nebo... Ne, vypadáte příliš... Já myslím, že jsem rozcuchána. Ne. Ode mě ženy odcházejí velmi nedotčené, chápete? Pač v mém věku už... No, řeknu vám to otevřeně. Ale to je z jiného soudku. Mně nechce stát přiznat důchod. Já nebudu, ano, takže já poprosím o další dotaz, ano, tak, prosím. Dobrý večer, pane Saude. Říkáte, že žena má být plná noční košile, můžete to uvést blíž, nebo vysvětlit, nebo podat, jak si to představujete? Co vy na to? No, pochopte. Toto je mimořádná výjimka, nazval bych to vychrtlost, ano, ale v mých představách, ale i v představách mých souputníků, to je členové tohoto národa, ženská má být trochu plnější. A kdo tvrdí, že ne, a obdivuje se tím dívkám z Playboye, to je takový Playboy, to je takový časopis, tak ten lže sám sobě, protože skutečná dívka je spíše mánesovského rázu, s té výjimkou, a především má zadánek, ano? A tudíž každá dáma vám řekne, jsem příliš rozvláčný, vy došte. Ne, v pořádku. To prostříháte. Ne, to je naživo, to pozor, protože to je živé vysílání. Každá dáma vám řekne, že má příliš velkou sedínku, ale i kdyby byla, jako když havran srazí paty, jo? A víte, proč to dělá? Protože chce toho chlapa nalákat. On když uslyší, že má velkou zadel, tak okamžitě přistoupí. A když Bejkovi dají ten kruh do nosu, tak on okamžitě přistupuje a je vzrušen. A mistře, ale jak si vysvětlíte, že třeba řada úspěšných mužů, aby deklarovali tu svou úspěšnost a dobré postavení, tak třeba vymění svoji manželku, která s nimi prošla to nejhorší a dala jim několik dětí, je již buclatější, a oni vymění za právě typ mladé dívky z těch titulních časopisů. A tím vlastně deklarují, že jsou úspěšní a že tedy atraktivní žena se rovná, jak vy říkáte, vychrtlá. Žádná ženská se ještě z matky nezrodila, aby vypadala jako na tom titulu časopisu. Na tom pracují tři maskéři, dva vizážisti, tři pitomí fotografové a pak z ní udělají něco, že ona se sama nepozná. Když ji fotím já, jako celou tu dívku Štefánikovou, to je dcera toho Rastislava Štefánika, jo, uváděla takový prasácký pořad na nejmenované televizi, která se jmenovala Nova. Ona stále se jmenuje. Ano? Ano, výborně. Pořád se tak jmenuje. Ano, jste v ní právě. Ano. Aha, to jsem netušil. Já myslel, že jsem ve veřejnoprávní. Tam je to teď bouřlivé, ano. Jo, to. Výborně. Tak ona, když se viděla na fotografii, když jsem se nechal přemluvit, abych ji fotografoval já, tak se nepoznala, myslela, že je to její matka, nebo že je to její galán dokonce, který se, představte si, jmenuje Pindjour. Ano, ne, tak už nečtete dostatečně tisk, již ho nemá, ale... On ho nemá! Ne, toho, ale... Já se
jsem se musel uklidnit. Ano, vaše fyzická kondice je úžasná, ale abychom to uzavřeli, dobře, ty módní časopisy, tam se to i na počítačích různě okrajuje a podobně, ale přesto ti muži vlastně, nebo aspoň to tak vypadá, chtějí ty hubené ženy. Ale nechtějí, lžou sami sobě. To jsou keci. Tak co byste řekl těm ženám, které se teď trápí s dietami, bojí se Vánoc, že nebudou moct dostatek cukroví? Jeste mnoho cukroví. Budete ještě krásnější. Mohu vám to doporučit a přeju vám dobrou chuť. Já bych se vás jenom zeptala, vy souhlasíte zde s mistrem Soutkem? Vemte si mikrofon, že ženy má být plná noční košile. Mně to stačilo jeho vysvětlení. Ale já se ptám vás jako muž, předpokládám, že jste muž. Máte pravdu. Zda souhlasíte s názorem mistra? Dávám mu za pravdu. O, díky. Takže díky. Já poprosím o další dotaz, prosím. Dobrý večer, je to slyšet? Ano. Dobrý večer. Já mám teda dotaz od mojí kamarádky, která mě požádala, abych se vás zeptal, jelikož ona taky ráda fotí a fotila už některé modelky. A má dotaz, jestli byste jí dal radu, jak se má dostat mezi uměleckou elitu.